Celý první poločas úvodního zápasu 19. kola fotbalové ligy měli na Spartě převahu Drnovice, zásluhou Kafky však ve 40. minutě proměnili až čtvrtou vloženou šanci. Po přestávce se obraz hry otočil úplně na ruby, v 60. minutě neudržel golman Bernardi střelu Nedvěda a mistr vyrovnal. Střídající Lumír Mistr se pak stal hrdinou velmi dobrého zápasu. V 82. minutě rozhodl po pasu Lokvence o vítězství Sparty nad Drnovicemi 2-1. Za ideálního počasí a na perfektně připraven